Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je profesor Oskar Krejčí, takže je jasné, že se budeme bavit o geopolitice také. Oskare, vítej, přeju dobrý večer a jsem rád, že se opět můžeme popovídat na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, také jsem rád, že jsem s tebou a s našimi posluchači, samozřejmě. Samozřejmě. Tak v první řadě, než se dostaneme na tu geopolitiku, tak by mě zajímal tvůj názor na vládu, která se sformovala, která už je ohlášená a čeká se jenom, až ji prezident po návratu z nemocnice snad v pátek jmenuje. Jak vidíš budoucnost České republiky pod touto vládou i s těmi některými, aspoň pro mě, podivnostmi? Takhle, podle mého názoru, když v politice není zbytí a věci se mají stát a navíc, když mají být ještě dočasné, tak je třeba, aby začaly co nejdřív. To znamená nebránit se tomu, nech nová vláda co nejdříve nastoupí. Pak ať ukáže, co umí. Podle mého názoru bychom jí měli dát nějaký čas na to, aby se rozkoukala. Mají právo na těch svých 100 dní. Uvidíme, co ukáží. Co je velký problém, že nastupují v době krize a v době krize potřebujete lidi zkušené. Liberální demokracie, tak jak ji známe v současné době, tlačí do čela státu amatéry. To jsou povětšinou lidé, kteří svoji životní zkušenost a politickou zkušenost nabírají v regionálních funkcích a vlastně v parlamentu jenom. To znamená, hlavně v tom parlamentu jsou to lidé, pro něž politika to jsou slova. To není odpovědné řízení v pravém slova smyslu. To není úředničina, většina ministerské práce je úředničina. A takové tací lidé, když si sednou do ministerského křesla, tak většinou narazí na zeď. Netuší vůbec, do čeho jdou. Objevují se talenty, samozřejmě, a řada politiků dokázala vlastně z nuly skočit do vody a plavat velmi dobře. Ale popravdě řečeno, ta řada, to je taky řada výjimek. No, budeme jim přát mnoho, a sobě taky, mnoho štěstí, ale všechno nasvědčuje tomu, že připraveni nejsou. Jednodušší to je, jak jsi zmínil, ministerstvo zahraničí. Na ministerstvo zahraničí věci, tam ta odpovědnost, když se nám to nezdá, je v zásadě minimální. Tam ta politika se skutečně zcvrkává na slova kolem plnění strategie, kterou sformoval někdo jiný. Bruselská strategie, Washingtonská strategie, a my se teď budeme předhánět, kdo bude vstřícnější těm požadavkům na zbrojení, to antiruské nebo antičínské politice. Při vší smůle, protože samozřejmě z takové ducha prázdné politiky nemá nikdo radost, při vší smůle ono to nic tak velkého znamenat nebude. Bude to pokračování toho, co viděli jsme doteďka, to znamená, trpaslíci budou okopávat kotníky obrům. No. Být na tohle pyšný, to nelze, ale na druhé straně, naštěstí v tom světě nic neděje. Problém je potom obecnější za těma ideologickými floskulama, které nahradí věcnou obhajobu národních zájmů. Za těma ideologickými floskulama se skrývají i velké problémy s formováním informačního prostoru. Deformuje se školství, ten takzvaný veřejnoprávní vzdělávací systém zúžuje tu optiku, přes kterou se většina lidí dneska dívá na mezinárodní vztahy, což je samozřejmě velmi, velmi nepříjemné. Jenom pro zajímavost, než přejdeme k těm palčivým geopolitickým otázkám. Minulý týden indický premiér zrušil 3 zemědělské zákony.
To byly zákony, které velkým firmám umožňovaly snadnější získávání polí malých zemědělců. Přes rok v Indii běžely velké manifestace. Poslední čísla, která jsem zachytil, jsou z jara letošního roku. Na těch manifestacích bylo zabito 280, necelých 280 je čísla, které jsem viděl, 280 lidí. Pro Boha, proč se o těchto věcech neinformuje? Ano. A proč to indický premiér zrušil ty zákony? Mimochodem, jak může premiér zrušit zákony? Budiš, jo. Neinformuje se o tom, protože pro nás je Indie nejlidnatější demokratická země, takže tam je povoleno v podstatě cokoliv a navíc je to nadějný spojenec, aspoň se domnívá řada a rádoby politiku, nadějný spojenec proti Číně. No ale to jsou zásadní informace. Indie bude v polovině století nejlidnatější země na světě. Ano, říká se to, že... Ty sociální rozpory, které tam jsou, budou mít geopolitický význam. To není důvod, nejmenší důvod tyhle věci zakrývat. Naopak je třeba se na těchto problémech učit. Takže to jsou ty ideologické bariéry, které nám nastaví třeba i taková bezvýznamná funkce, jako je funkce ministra zahraničních věcí Velké České republiky. Ano. Tady je největší tragédie, aspoň já to tak vidím, že ten pan Jan Lipavský, no, tak ten se vůbec netají tím. Já jsem si přečetl téma jeho bakalářské práce, už jenom to, že budeme mít ministra zahraničí pouhého bakaláře. No, co se divím, když jsme měli ministra zahraničí bez jakéhokoliv vzdělání, myslím Karla Schwarzenberga. Tak Karla Schwarzenberga jsem měl nějakou životní zkušenost. Já. Ne, zase, jak říkám, zásluhy jsou jenom v tom, jak se podbízíš mocným. Otázka je, jak ti mocní budou kormidlovat. Dneska tihleti lidé jsou protiruští a zítra budou potřebovat Rusko proti Číně. Vzpomeňte si na tu velkou kampaň ve prospěch americké základny v Brdech. Ano. Bez toho radaru jsme byli odsouzeni k smrti. Budou na nás padat korejské a iránské rakety. Měli jsme datumy, kdy ty rakety budou lítat. Prostě všechno bylo spočítáno pomalu na minutu, na metry a ty hororové scénáře, které nám nabízely sdělovací prostředky, na to se nedalo v zásadě dívat. Jo. A pak přijde nový americký prezident a řekne, my tu základu nepotřebujeme. Radary jsou lepší na lodích, než na nějakých kopcích ve střední Evropě. A kde jsou ti lidé, kteří nás přesvědčili, že bez těch radarů nemůžeme žít? A to se může stát i současnému ministrovi zahraničních věcí. Ropy je málo, plynu je málo, to znamená najednou Němci řeknou, my ten severní potok dvojku potřebujeme, přesto vlak nejede a naši chlapci budou muset přemýšlet, jestli budou si kazit vztahy s Německem, aby si zachovali vztahy s Amerikou a naopak. Zatím mají pocit, že to nemusí dělat, ale budou muset dělat. Já jsem se ale, Oskare, dočetl, že zásoby Rusové objevili další mohutné zásoby ropy, takže tam bylo napsáno, že ta ropa na 150 let by ještě vydržela. A do té doby předpokládají, že se najde nějaká jiná pohonná jednotka na mobilitu světovou, protože bez toho se nedá hejbat. A to samé je i s tím zemním plynem, protože to je souvislostí přímá. Já jsem se špatně vyjádřil. Já nemyslím, že je v přírodě málo ropy nebo plynu. Momentálně na trhu. A kdybych měl být upřímný, tak ani nevím, jak je to možné, že ho
že jo, málo. Navíc samozřejmě ta hysterie kolem cen ropy je velká, ale pořád to není ceny, jako byly před 10 lety. Zase někdo potřebuje tu cenu nějakým způsobem sformulovat. Mimochodem proběhla teď velice zajímavá organizovaná globální akce s uvolňují strategické zásoby, aby se udržela nižší cena ropy. A dělají to společně Spojené státy, Čína, Indie, Japonsko, Británie. Velmi zajímavé tomhle tom na první pohled dramaticky rozděleném světě. No, peníze jsou peníze. A jak říkám, tady je nějaký zvláštní optický kram, proč pro Boha není papír. Že? Ano. Proč nejsou čipy, ty zastaralé čipy, že? Abych tak řekl, ty jednoduché. Proč najednou nejsou čipy? Něco je opravdu zvláštní. Já samozřejmě rozumím, že Číňani, protože Západ si vymýšlí jedno embargo za druhým, jedny sankce za druhou, tak Číňani se začali obávat toho, že by jim někdo mohl zatrhnout nákup čipů venku, tak za A začali stavět velké fabriky na čipy a za B přeplatili nejrůznější manažery a inženýry v zahraničí a stahují k sobě. Takže tohle jsou ještě jak tak srozumitelné věci, ale kde napočítali lidi, že není ropa, není plyn, to nevím. No právě to je uměle dělaný. Právě proto, aby se vybudovala krize. Další věc, která tady ale je. Ani ne ta krize, jako nervozita. Jo, oni potřebují, aby lidi byli vylekaný, vyděšený, že takovým lidem se dobře vládne. No, nejenom tím, že tady nás hrozí, že bude stát kilovata stovku a litr benzínu stovku, tady nás straší covidem a takový různý věci, ale to... Oni nás na to připravují, protože oni ty ceny, když to trošinku půjde, tak oni je nasadějí. Nasadějí, přesně tak. Ta inflace se rozeběhla, že? To je jednoznačné. Spojené státy přijali velmi ambiciozní vnitrostátní program infrastrukturní. Mně se mimochodem ten program líbí, akorát nevím, kde se na to vezmou peníze, to budou inflační peníze a nevím, jestli jsou k dispozici materiální zdroje na utracení těch peněz cíle vědomě. V roce 2008 také americký prezident podepsal podobný program a ty peníze zmizely neznámo kde. Ano, ztratili se. Kde máš výrobní kapacity na to, aby si postavil tu infrastrukturu? V Číně ty kapacity jsou, ale v Americe já je nevidím. Ano, to znamená, ty peníze půjdou na výstavbu kapacit a potom na výstavbu infrastruktury, nebo já nevím. Nevím, a co říkáš na to, že tady nám u nás roste ohromně inflace, vidíme to každý den, když jdeme nakoupit základní potraviny, jak to roste. My teda jezdíme do těch supermarketů jednou za týden na větší nákup a když jsme tam byli posledně, tak jsme se divili, že za ten týden kolik vylítly ceny. A to je jedna věc. A druhá věc, oni přitom vůbec neuvažují, aby se ta inflace trošičku přibrzdila. Myslím na naši vládu, tu současnou končící, a jsem zvědavý, jak si s tím poradí ta příští vláda, když dneska už se počítá, že ta inflace, ono se to nepíše, ale ty ekonomové to tvrdí okolo 12%. Což teda je vysoké. Ti ekonomové ještě před půl rokem tvrdili, že bude pod 5%. Jo. To je, těmhle s těm lidem se příliš věřit nedá. Ale těm oficiálním, řekněme, režimním ekonomům, kteří se objevují na obrazovkách České televize. Tyhle ti režimní ideologové ti řeknou cokoliv, když se na té obrazovce objeví. Ale ta inflace, to bylo od začátku jasné. Tady se do ekonomiky nalívaly peníze, které nebyly k ničím krytý. Jo, takže výsledkem musí nutně být, když ty peníze nemůžeš vyvážet, jo, že jich bude na trhu nadbytek. No a toho samozřejmě prodejci využijou, když ty lidi mají víc peněz na párky, tak jim ty párky zdražíme. Ano, to se děje.
Samozřejmě viděli jsme tak to ten trh funguje. Tohle pravá kapitalistická svoboda. Že? Viděli jsme to na elektřině. Ty lidé ještě jakž tak ty peníze budou mít, jo? Protože zase se jim zvednou důchody a tak dále, a tak dále. Ale co jim zničí tahle ta inflace, jsou úspory. Úspory, ano, znehodnotí úspory. Navíc to znamená, většina lidí je dneska ovládána těle liberálně kapitalistických zemí, je ovládána vytvářením umělých potřeb a zadlužením. Mm-hmm. Ano? Lidi jsou přesvědčeni, že si musí koupit věci, které v zásadě nepotřebují. To je pravda. Vzniká tím vnitřní psychický stres pro spoustu lidí a spousta lidí to řeší tím, že si půjčuje. No já jsem... A někteří dokonce nemůžou ale i jinak žít, protože když potřebujete v Americe vystudovat a nemáte peníze, tak se musíte půjčit. Když chcete bydlet, tak si ty peníze musíte půjčit. Tak to u nás taky. Na to bydlení a je to v podstatě nesplatitelný dneska. Ty no ano, a potom musíš být disciplinovaný, nesmíš zlobit a nesmíš přijít do práce. Že? Ano, ano, ano. Přijde nějaký šílenec, napíše v novinách článek, že jsi čínský agent a vyletíš ani nevíš jak. Teďka v podstatě se všechno schovává za covid. Ten covid, ten už druhý rok hýbe mainstreamovými médií, televizí, internetem. Nikdo nehovoří o ničem jiným než o covidu. Ale zapomíná se na to, že se za zády toho šílenství covidového připravují věci, které se tady vůbec neprobírají a které nás můžou ohrožovat. Například se tady Evropská unie dohaduje, že vydá směrnici o povinném umisťování migrantů, protože ty se sem do Evropy valí nejenom teďka, jak se furt píše, jenom od toho Běloruska, ale do Itálie a na Balkán. Takže tohle, a to, o tom se vůbec nehovoří. Jak známe, ty normy podle Lisabonu, tak jsou příkazy, které zkrátka my musíme plnit. A nemáme na to takové politiky, jako je Orbán, který řekl, že si tam do toho nenechá mluvit. Myslíš si, že v rámci toho covid šílenství se někdo z našich odpovědných, teda mám na mysli teď té nové vládě, z té nové vlády, jestli se tím vůbec bude někdo zabývat, anebo jestli se na to vykašlou a zkrátka řeknou, máme jich tady mít 300 tisíc, no taky se vememe. Takhle, první, na co narazí tahle současná vláda, jsou problémy. A najednou nebudou vědět, nejen jak ty problémy řešit, ale nebudou vědět, jakým způsobem na to jejich řešení zareaguje veřejnost. Jestli nějakou politiku oni umějí, tak to je číst průzkumy veřejného mínění. Ano, ano. Na tom je postaveno, není důležité, jak se žije stát, není důležité, jaká je zahraniční politika. Důležité je, kolik volebních preferencí má ten váš klub nebo vaše politická strana. Jakmile se objeví větší rizika, že se pohne veřejné mínění, tak změní politiku. Budou se snažit změnit politiku, takhle bych to řekl přesněji. Oni se tváří na první pohled, že jsou velice ideologicky pevní, ale ve skutečnosti ta jejich ideologická pevnost, to je povětšině jenom prodejní artikl. Jednak se to nosí a jednak se potřebuje zavděčit velkému bratrovi. Tohle je jasný. Všichni si, zase se vrátím do Indie. Proč zrušil premiér ty tři zákony? Protože příští rok jsou v nejlidnatějším zemědělském státu, Uttar Pradesh, indickém státu, a volby. Mm. No, jinak to ustál, prostě bude o pár set mrtvých víc, no a co? No, jsou to obyčejní nějaký sedláci od chlumce, že? Ale máš naprostou pravdu s tím, že politika té vlády se zřejmě bude opírat o veřejné mínění. Tady dosluhující premiér Babiš vyhlásil podle mého názoru šílený nápad, že lidé 60+ budou být ze zákona povinni se vakcinovat, a zvedlo to ohromnou vlnu odporu, protože to je diskriminace jak hrom.
Ale... Já ti neumím na tohle přesně odpovědět. Když se podíváš po světě, nikdo kromě Číňanů se s tím neví rady. Nikdo. Nevím. Když se podíváš do Rakouska, když se podíváš do Německa, každý z těch vladařů tápe a snaží se dílem chovat zodpovědně, dílem si zachovat tvář před veřejným míněním, to znamená ošetřit si průzkumy veřejného mínění. Jak to ty Číňani dělají, to je i mě dneska nesrozumitelný. Prostě nechápu, proč oni to umějí a ostatní ne. Tak ono... Ráno jsem se díval na čínskou televizi, tak za včerejšek měli domácí 4 přírůstky, slyšíš dobře, 4 přírůstky covidových onemocnění a 11 importovaných. No. Já jsem tím chtěl říct, že nový ministr zdravotnictví Válek po tom, jak to prohlásil Babiš a zvedla se ta na internetu a vůbec ohromná vlna odporu, tak ten už prohlásil, dneska jsem to četl, že neuvažuje nová vláda o povinném očkování žádné skupiny lidí. Ale to říká dneska, říká to on, s nikým to nekonzultoval, plácá do vzduchu stejně jako slovenští ministři. To je třeba počkat, uvidíme, jakým způsobem bude ta vláda, co by skupina lidí, já nechci říct tým, protože k tomu budou mít hrozně daleko podle všeho, co ta skupina lidí bude společně rozhodovat. To zatím ty výkřiky možného budoucího ministra zdravotnictví nejsou tak významné. Podívej se na ty výkřiky budoucího ministra financí. Říká, že schodí deficit o 30 miliard. No. A to udělá jak? No, napřed musí jednat s jednotlivými ministry. To jsem zvědavý, jak z nich těch 30 miliard vytloče. Přesně oni všichni tak, budou chtít přidat. Ano. Oni to ani dneska ještě neví, ale protože jsou to lidi bez zkušenosti, budou se muset opřít o svůj aparát. Jejich aparát, to je stará byrokracie, která ví, že fungují dobře jenom tehdy, když mají dostatek peněz. Vrátím se k tomu, jak jsi říkal, že se s tím covidem vypořádala Čína. Ono se s tím aspoň podle našeho mainstreamu vypořádalo i Japonsko a částečně i Indie. A v Japonsku jsem dneska četl, že to je záhada, že ten virus se tam zmutoval tak, že zabíjí sám sebe. Ale již minulý týden jsem četl, že oni tam přestali nutit očkovat lidi tím Pfizerem nebo nějakýmkoliv jinou vakcínou, ale ve velké míře nasadili léky na ten onemocnění covidem. To znamená ten něco na bázi izopinosinu a přímo na tu nemoc ten něco na bázi ivermektinu, samozřejmě japonské provenience, a ono se jim to tam snižuje a v Indii taky, nejenom v Číně. Takhle, na Indii bych mohl moc nesázat. India má mimochodem velmi dobře rozvinutý farmaceutický průmysl, takže je klidně možné, že ta masovost je tam velká, pokud jde třeba o očkování, ale nevěřím tomu. Já jsem se díval třeba na ty manifestace zemědělců během těch posledních 10 měsíců. To jsou tisíce a tisíce lidí, kteří ani roušku neměli. Když se díváš na ty lidi, jak se koupají v Ganze, tak to jsou tisíce lidí bez roušek a ta nulová hygiena. To se mi nechce věřit. To je spíš nedostatek čísel, věrohodných čísel. U Japonska tam, to bych nepřechválil, to je stejně jako Izrael, tam to jde ve vlnách, tam se to houpe. Nesrozumitelná zůstává jenom ta Čína, která kromě toho, že drží velice při dnu covidové nákazy, a zároveň ekonomicky roste. To je prostě. Tak, když jsme se dostali k Číně. Když zavřeš jako Rakušani, když zavřeš zemi do všeobecného lockdownu, tak samozřejmě ten covid omezíš, ale potřízneš si ekonomiku a to Číňani nedělají. Ano, Číňani to dělají nějak jinak. Ale protože u nás zakázáno se v Číně učit, protože to je třídní nepřítel, tak my ani pořádně nevíme, jak to tam dělají. No, vím, právě, že mají 2,5 miliardy vakcín dneska už napíchaných v Číně. Že? Tak a teďka se dostáváme k tomu, že ty si teď na podzim sliboval, že
bude dokončena a vydána kniha Geopolitika Číny. No. Takže já se ptám, jestli už je k dostání a kde by si ji mohli zájemci koupit. To se hodně, že se ptáš, protože samozřejmě ta knížka, když se dostane na svět, to je stejný jako dítě. Musíš se aspoň na začátku postarat o ty její první kroužky do světa. Takže já jsem teď ve fázi, kdy nevidím nedostatky té knihy, ale peču o to, aby ty první kroužky byly co nejúspěšnější. Takže knížka je na světě 14 dní, 492. Abych to řekl oficiálně, ty dvě stránky jsou tam prázdné na konci. 490 strán, máš tam 60 tabulek, řadu map, řadu schémat, takže je to podle mého názoru možná chybná, ale každopádně originální kniha o Číně. Tak a protože vím, že se o Čínu hodně zabýváš, tak já bych se o ní chvilku chtěl pobovat a teďka bych chtěl ale navázat na tu geopolitickou situaci. Včera jsem četl vyjádření Sergeje Šojgu, nebo převčírem, který řekl, že se množí jak houby po dešti průlety amerických strategických bombardérů schopných nosit rakety s jadernými hlavicemi ve vzdálenosti 20 a dokonce i 15 kilometrů od hranice Ruska. Že to je, že to je simulace, že nacvičují simulaci jaderného útoku na Rusko. Rusové jako odpověď sestřelili v svůj vlastní satelit s tím, že Sergej Šojgu řekl, že tímto způsobem oni oslepí veškerou vojenskou techniku v případě napadení. A teďka jsem si říkal, jak se k tomuto eskalujícímu se napětí mezi Evropskou unií, NATO, Spojenými státy a Ruskou federací, jak se zachová Čína? Takhle, napřed k tomu Rusku. Nejde jenom o to, že tady bylo 30 letů k ruským hranicím za jeden měsíc strategických bombardérů, ale ty lety byly, jak bych to řekl, z obou stran, z východu i ze západu. To oťukávání narůstá. Ano, Sergej Šojgu říkal, myslím, že 2,5x víc než před rokem je těch náletů na hranici. Nejen letadel, objevuje se i lodě v Černém moři. Takže vidíme, že to zhoršování vojensko-politické situace pokračuje. Samozřejmě Rusko odpovídá stejným způsobem nebo obdobným způsobem. Kromě toho sestřelení vlastní družice, což je počin, test, který prováděli Číňané i Američani už před několika lety, najednou se ukazuje ta hrubá chyba Američanů při vypovězení smluv o raketách středního, zrušení raket, likvidaci raket středního doletu. Rakety středního doletu vám doletí na ty geostacionální družice. No, znova říkám, ta situace z vojensko-politického hlediska a vojensko-technického hlediska se zhoršuje. Ten tlak na Rusko běží souběžně s tlakem na Čínu. Ale ještě zpátky k Rusku. Určitě jste zaznamenali velký nárůst článků o tom, že se Rusko chystá zaútočit na Ukrajinu. Dneska jsem četl titulek, už jsem neměl sílu ten článek číst na Novinkách, které se živí dneska čím dál více bulvárem. Jak to tam znělo, že ruské vojenské jednotky se soustředují u hranic Evropy. To je v podstatě nacistická terminologie. Jaký pak Rusko u hranic Evropy? Rusko je součástí Evropy. Ano. A přinejmenším zeměpisně po Ural. Kulturně je to Evropa. Tady se neučili po staletí Konfucia, ale Ježíše Krista, že? Tak to
prostě je Evropa, ať se to někomu líbí nebo ne. To, že někdo pokládá Byzantskou říši za neevropskou, to ještě neznamená, že to je nejdéle trvající, že to nebyl nejdéle trvající stát v dějinách Evropy. Ano, to byl nejdéle trvající stát v dějinách Evropy. 1000 let trvala Byzantská říše. To, že k ní dneska nejsou dějiny, to je jenom proto, že moderní dějiny se začaly psát až po porážce Byzantské říše a píšou to katolíci a protestanti a jejich odchovanci. Že? Tak to potom ty dějiny jsou samozřejmě bez Byzance. A to znamená, Rusko je součástí Evropy. Problém je v tom, že Ukrajina se dostává do velkých vnitřních problémů a má-li se nějakým způsobem ta politická elita udržet, tak potřebuje konflikt. A tady nejde o to, že Rusové se chystají přepadnout Ukrajinu, co by pro básně dělali, to je 40 milionů lidí, který neuživí. Že? Ano, musí je živit. Ano. Ale tam je problém v tom, že Kyjev se chystá zaútočit na ty pravděpodobně, zase nechci mluvit jako ta druhá strana, nejsme jako oni, že? Pravděpodobně někteří divoši v kyjevské politické elitě se chystají řešit vnitřní problémy tím, že zaútočí na ty dvě neuznané východ Ukrajinské republiky. Že? Tak, a co potom budou dělat Rusové? To jsou etnicky Rusové, na které se bude útočit. No. Tak, někdo může se snažit zatáhnout Rusko do velkého konfliktu. No a ta část kyjevské politické elity předpokládá, že když už budeme válčit s Ruskem, tak oni se o nás postarají. Oni, to znamená Brusel a Washington. No samozřejmě Američané, Němci se nepostarají, ale takový ty divoši, jako je naše vláda a náš senát, tak ti samozřejmě budou ochotní obětovat všechnu ukrajinskou krev na boj proti Rusům. Případně i českou krev, když nebudou muset jít sami. Že? Ano, ono se taky říká, že Američani budou s Ruskem válčit do posledního Ukrajince. Já bych řekl takhle, všichni upozorní na to, že Američané dodávají zbraně Ukrajině, tak to je klasický americký kšeft, že? Ano. Jestli něco umějí prodávat, tak jsou to zbraně a letadla ještě, Boeingy, dobrý. Aha, no, dobře. A vysílají na Ukrajinu, takhle, aby jsme si rozuměli. Oni i když darujou zbraně Ukrajině, tak říkajíc zadarmo, tak je to důležitý biznis, protože to jsou zbraně, které stát nakoupí, americký stát, od soukromých firm. To znamená, udržuje vojensko-průmyslový komplex při životě. Toto, americká zahraniční pomoc je důležitý faktor vnitřního trhu. Ano. A posílají Američané na Ukrajinu své poradce. No a tady bych řekl, že doufejme, že jsou to ty zkušení z Afganistánu a z Iráku a vědí, že další válku by si neměli dovolit. A budou zdrženlivější než někteří ty divoši v ukrajinské politické elitě. Ono taky Sergej Šojgu prohlásil, že v případě napadení Ruské federace si musí uvědomit, jak v Bruselu, tak ve Washingtonu, že jejich odveta zasáhne obě tyto státy, tedy Evropu, ale i Spojené státy americké. Poprvé v jejich historii by tam mohly začít padat bomby. No, je to hrozná doba, protože jestli má někdo pocit, že musí takováto slova říkat, slova, která před 10 lety by nikdo se neodvážil říct kvůli veřejnosti. Že? Ale dneska už to začínáme pokládat za samozřejmé. A ono to bohužel samozřejmé je, protože spousta těch rádoby politiků, těch amatérů, jakou je budoucí česká vláda, tak ty vůbec nechápou souvislosti mezi jadernou válkou a konvenční válkou, mezi omezenou a globální světovou válkou. No to,
toho jsou kategorie, které jsou jim absolutně cizí a nevědí, jak krátká může být cesta od konvenční k jaderné válce. Která a je... že preventivní úder může být potom jediná záchrana. A ruská doktrina už nemá ten sovětský dodatek, Čína ho pořád ještě má, že nepoužije jaderné zbraně jako první. Protože vychází z toho, že když druhá strana získá velkou konvenční převahu, tak nebude jiné řešení než použití jaderných zbraní. A teď k tomu Šojgu řekl to, co říkali Američani v 70. letech minulého století. Připojeme k tomu strategii dekapitace, to znamená, my budeme likvidovat centra, velitelská centra, velitelská centra protivníka. No to ne bojovat na frontě jako za první světové války. Že? Půjdeme do Týlu a budeme likvidovat velitelská centra, ústřední velitelská centra. Tak ona by ta válka tak vypadala úplně jinak. Už to by no, žádná tak se bavíme o válce, která trvá půl hodiny. No, přesně tak. Ale co by mě zajímalo, jak se k tomu, protože to eskaluje, podívejme se za prvé teda Velká Británie, která je za vším, co je proti Ruské federaci už po dobu 200 let, tak je britská diplomacie, která 200 let usiluje o nerostné bohatství Ruska úplně moc. Strašným způsobem. Tak Velká Británie začala prodávat chudé a neskutečně zadlužené Ukrajině válečné lodě. No, musí postavit velký přístav, že, aby tam mohli ty západní lodě kotvit. Ono existuje Montrealská dohoda, která omezuje přístup zahraničních mocností, které nehraničí s Černým mořem, do Černého moře, vojenský přístup. Objevila se nová taktika americká, tak my tam nebudeme posílat velkou tonáž, ale pošleme tři státy menší tonáž válečných lodí. Takže tím překračují nebo porušují ducha té dohody o Černém moři. Takže tohle všechno dneska je ve hře. Bavíme se o tom, že když postavíte rakety na východ Ukrajiny a zamíříte na Moskvu, tak do těch 5 minut tam jste v Moskvě. Těma raketama. O toho se hraje. Že? To je poměrně srozumitelné, když dokonce říkají 2 minuty. No ale 5 minut je hrozný čas. Že? Tak vy vlastně máte 5 minut na to, abyste se rozhodli, co uděláte s vlastníma raketama. Je to je stejný čas. Jo. No, připadá mi to jako v 38. roce, protože teď tady Ukrajina a státy NATO vysloveně řvou jak protržení, že si to, co si to Rusové dovolují, že na svém území za prvé pořádají velká cvičení a za druhé na svém území soustředují armádu, včetně dalekonosného dělostřelectva a už přišel pan ministr obrany Ukrajiny, jméno si nepamatuju, s tím, že naprosto jasně už oznámil, kdy přijde útok na Ukrajinu ze strany Ruské federace, tedy válečný, a to je leden 2022. Tak já, když si to přečtu, tak si to... Tohle je velmi nepříjemná situace, protože tyhle ty bláboly budou opakovat všechna západní média. Ono se už tak děje. A veřejnost se připraví na to, že Rusko v tom lednu zautočí. Řečeno jinak, když v lednu zautočí Ukrajina na ty povstalecké republiky, Minské dohody tam, že problém pořád jsou Minské dohody. Kdyby se začaly plnit Minské dohody, tak ten konflikt už je dávno vyřešen. Když ale Ukrajina zaútočí na ty své povstalecké oblasti, tak média už budou mít přesvědčenou veřejnost o tom, že útočí Rusko. Ano. To je ten problém. Tady je propagandistická příprava útoku. Tím, že říkáte, prosím tě, tak to budou glivice. No. Ano, glivice. Na druhou stranu,
Oni tvrdí, ty západní média, včetně našich samozřejmě, že Rusko už tam válčí v tom Luhansku a Doněcku, že tam jsou ruská armáda. Přitom mezinárodní pozorovatelé z OBSE jasně dávají najevo, a už to několikrát řekli, že tam nejsou žádné pravidelné jednotky ruské armády. Jsou tam rusky mluvící lidé, ale to můžou být dobrovolníci, ale žádná ruská oficiální armáda tam není. Nicméně se to pořád opakuje, abychom si... A mně to připadá, jak postoj Hitlera přes svou hlásnou troubu Henleina v 38. roce, kdy mu dával příkazy, klaďte stále vyšší a vyšší požadavky, na nic nepřistupujte a rozmíchávejte válečný konflikt, protože vždycky bude vinen československý stát, který útočí na pokojné obyvatele německého původu. Takhle, ale je tu jeden faktor, který mě trošinku pořád sklidňuje. To je ta Čína. On si to málo kdo uvědomuje, ale dovedeš si představit, jak by vypadala druhá světová válka, kdyby milionová kvantumská armáda zautočila na Sibiř. Hmm. A oni ne, že by nechtěli, ale byli vázaní boji v Číně. Takže většina Japonců nezahynula někde tamhle na Havaji. Na Guadalcanalu. Ale v Číně. V Číně, ano. Většina, obrovská většina japonských stran se týká bojů v Číně. A to tež se nepřímo děje teďkom. Jestli chceš se nějakým způsobem vyrovnat s tou novou velikostí Číny v tom americkém slova smyslu, to znamená udržet si hegemonii ve světě, tak musíš vycouvat z Evropy. To prostě ti řekne prostý kalkul. Na to nemáš. Na to, aby si tlačil v Evropě na Rusko a zároveň v Ázii na Čínu, na to nemáš kapacity. Materiálně ani lidské. O kádrech nemluvě, protože to, co předvedli američtí vojáci a politici v Afganistánu a převádějí v Iráku, to je, no nechci to vůbec hodnotit. To je to fraška v podstatě vojenská. No, také se všichni vyhýbají přehodnocení toho, nejen, že Česko, že? My jsme oslavili statečný útěk, že? Ano. A rozdali jsme vyznamenání, ale aby někdo si sedl a vyhodnotil, jak se nedostat příště do podobného průšvihu, na to není třeba vůbec ztratit čas, že? To není přece důležité. Tak to příště poděláme stejným způsobem. Že? Tak a teďka mi řekni, jak by se asi podle tebe zachovala Čína se dneska, já jsem už taky se dočetl, že Čína neskutečně rychle zbrojí a dokonce ona předtím odmítala letadlové lodě, dneska staví letadlové lodě nejrychleji na světě a velké letadlové lodě. Jak by se eventuálně zachovala Čína při napadení té Ruské federace? A teďka nemluvím o těch false flag, jo? A nebo k útoku pod cizí vlajkou. Ty jsi mě teď trošinku zaseknul tím, že šíleně zbrojí Čína, nezbrojí tak, jak vytváří ty řeči propaganda. Před 14 dny vydal Pentagon analýzu čínských ozbrojených sil a tam pokud jde třeba o jaderné zbraně, se uvádí, že Čína urychleně zvyšuje svůj arzenál a do konce desetiletí by mohla mít 1000 jaderných náloží. No, za prvé se říká, kdo ví jestli, a za druhé v současné době jich Spojené státy těch náloží mají 3750. Znamená, Čína bude mít 1000. Proč to říkám? A to platí i o letadlových lodích. Čína nebude zbrojit symetricky, bude zbrojit asymetricky. To znamená, bude si vyzobávat to, co potřebuje k aktivní obraně. Ne k takovému šílenství, co provozuje americká armáda, mít základy všude po světě a utrácet miliardy a miliardy za to, že můžu někde vejít a stejně z toho nic nakonec dobrého nekouká. Takže tomu se podle mého názoru Čína, poučená výsledky americké hegemonie, tomu se Čína podle mého názoru bude vyhýbat.
Za druhé, ty čínsko-ruské vztahy mají dlouhou historii. Ta první smlouva mezi Čínou a západním státem je z roku 1689, dobře se to pamatuje, tam 89 na konci, Něrčínská smlouva, to mezi Ruskou a Čínskou říši o hranicích. Ano. Kouzelné na té smlouvě je, že tlumočníky tam dělali jezuiti, kteří žili v Pekinu, a jedno paré té smlouvy je v latině dokonce. Takže pak přišlo období, kterému se říká, v knižce to geopolitika Číny je to popsáno podrobněji, kterému se říká století ponížení. To znamená, kdo mohl se vrhl na Čínu a co mohl, to si utrhl. A Rusko také. Takže Rusko získalo dalšíma smlouvama asi tak 1 000 000 km² z Čínské říše. Dlužno ale dodat, že tehdejší Čínská říše, podobně jako středověká Evropa, neměly hranice v tom dnešním slova smyslu demilitace a demarkace. To nebylo. To se začalo dělat až v 50. 60. letech. Do té doby to byly pásy. A když začala Čína aktivně formovat moderní hranice, to první se dělalo trošku, to jsem zjednodušil, ten hranice mezi čínským Tibetem a Indií, kterou vnutili Britové, a do dneška jsou s tím problémy. Ta Čína, když začala dělat tu delimitaci, tak se dokázala dohodnout se všemi státy, mimochodem asi tak 1:2 až 1:3 ve prospěch těch druhých států Čína pouštila území. A nedohodla se s Indií a se Sovětským svazem. Tam je dokonce konflikt na dvou místech, to je ten boj o ostrov Damanský, Čempal. A proč to říkám? Když se Sovětský svaz rozpadl a byla Moskva velice slabá, Čína ani jednou nevyužila své výhodné postavení k tomu, aby usilovala o úpravu hranic. Ani jednou. Naopak, právě tehdy za Jelcina začala ta delimitace, demarkace hranic v té podobě, jaký dneska známe. To znamená, ta hranice je zkompletovaná. Znova opakuju, ani jednou Čína nevyužila to oslabené postavení Ruska k posunu hranice. To je první důvod, který vedl k vytváření důvěry. Druhým je fakt, že v době, kdy Jelcin zničil sovětský vojensko-průmyslový komplex, byla to Čína, která svými nákupy sovětsko-ruských zbraní, nevím, jak to nazvat, a ten vojensko-průmyslový komplex zachránil. Dneska už nakupuje míň, ale mimo jiné proto, že spousta ruských zbraní se vyrábí licenčně v Číně. Navíc nejlepší protiraketové systémy a protiletadlové systémy Ruska se prodávají přednostně do Číny. Nikdo, kdo se chystá zaútočit na souseda, neprodává sousedovi nejkvalitnější obranné systémy. Takže takhle se formuje důvěra a nepotřebujete k tomu ani nějaké velké honosné smlouvy. Nepotřebujete k tomu článek 4 nebo 5 v Severoatlantické smlouvě. Prostě máte společné zájmy, společné vidění světa založené na multilateralismu, to znamená ne hegemonie, ale dohoda velkých států o uspořádání světa, společné formování pravidel a společné hlídání, dodržování těch pravidel. Ne diktát jednoho státu. Ano? A do toho, když se připojí ten vojenský tlak na Čínu a na Rusko, no tak ten zájem Moskvy a Pekinu se automaticky prolne. Ano, je to ten vojenský tlak z východu na Čínu a na Rusko a ze západu na Rusko trvá 40 let.
co se začalo rozšiřovat NATO, tak to máte. No ještě předtím, protože to pochopení jelcinovských reform je možné jenom tehdy, když vidíte tu hladovou kořistnický přístup západních liberálů, dneska se jim říká partnerů, vůči Rusku v krizi. To Číňani nedělali. Takže i když řekl bych, že značná část ruské politické elity je západnická, tak lidi, kteří umějí uvažovat v geopolitických kategoriích, vidí, že v této chvíli má Rusko jediného skutečného spojence a to je Čína. Ať se ti to líbí nebo ne, ty čínský komunisti. Ať se můžeš bát sebe víc toho růstu Číny, protože málo kdo ten růst Číny umí interpretovat, tak výsledkem je, že minulý týden povodí Amuru odstartovali dva strategické bombardéry Ruska, když přiletěli hranici Číny, připojili se dva strategické bombardéry čínské a v doprovodu ruských bitevníků 10 hodin patrolovali v oblasti Japonského moře a otáčeli se někde na západ od Tchaj-wanu. Pak se vrátili na základny. A před, kdy, myslím, 11. tohoto měsíce konvoj válečných lodí Čínské lidové republiky a Ruské federace proplul průlivem mezi Hokkaido a Honšu. Co jim zbývá? Když je k tomu tlačí Západ, to jsou naivitou, to jsou neomaleností, úplně zbytečně, protože skutečný mír není možný na základě převahy. Vůbec ne nad Čínou. To je prostě, kdo umí trošku spočítat, tak proboha, Čína má 1 400 000 000 lidí, dobře zorganizovaných, dneska velmi vzdělaných, cílevědomých. A proti by mělo stát, já nevím, 500 000 000 haštyřivých Evropanů a 350 000 000 Američanů, kteří jsou dneska v sociální deprivaci. Pořád jsme na nějakých 850 000 000 proti 1,4. Většina, nebo největší množství dneska přihlášených patentů je z Číny. To není stát, kde se vyrábí ponožky a vyvážejí se do světa v naději, že bude bohatý. Ten stát už je bohatý. A největší valutové rezervy jsou v Číně. Ale vidíme už jenom na těch videích, které se občas dostávají z těch impozantních staveb, myslím si, železnice, silnice, mosty, ale tam nejenom, že to je impozantní stavba, ale když si tam potom přečteš, jak rychle to je postavený a srovnáš to s tím, že my tady 30 let opravujeme kousek dálnice D1 a ještě to opravený není, no tak to je úplně neuvěřitelné, jak to dokážou. A když se nad tím zamyslíš, tak ta obrovská síť dneska, největší na světě, dneska víc než polovina rychlodráh vlakových je v Číně. Ano, to jsou tisíce a tisíce kilometrů. Tisíce za rok i postavený tisíc kilometrů. Tak to se staví do roku 2008. 2008, když byla ta takzvaná velká recese, tak Číňani reagovali tím, že když nemůžeme podnikat venku, tak budeme podnikat doma. A začal se rozvíjet vnitřní trh, že? A už to běží. A od té doby běží ty velké infrastrukturní stavby, ale Čína k tomu měla připravené kádry, měla k tomu, já nevím, kapacity v železe, v cementu. A to je přesně to, co Spojené státy dneska nemají. A dávají do toho $3 biliony. No já nevím, kde to budou brát, ten cement a to ocel, když to neprodukují. A navíc Čína je největším věřitelem Spojených států vůbec, že jo? No je, samozřejmě. No, proto také někteří asi pěstou inflaci, aby znehodnotili ty dolary, který má Čína.
Takže ty tvrdíš, že Čína s Ruskou federací v případě toho eventuálního, bože nedej to k tomu dopustit, jo? Protože to by byl konec této planety, kdyby se to do toho do sebe pustili, takže ta jaderná válka, to by to zničila všechno. Ale jak do toho zapadá Irán? Já vím, že mají smlouvu Čína s Iránem a když tam neboštík senátor John McCain tak řval, že by tam měl tehdy začínající Donald Trump poslat 200 000 pěšáků a rozdupat Iránce, tak Čína právě varovala si tím pingem, že mají smlouvu o vzájemné vojenské pomoci a že bude považovat Čína útok na, vojenský útok na Irán jako útok na území Číny. Tak platí to? Takhle, pozor. Čína nemá s žádným státem bezpečnostně vojenskou smlouvu. Ani s Iránem nemá. Ale tohle to jsem čet. No, tomu rozumím, internet je plný, ale Čína, to je důležité vědět, Čína nepodepsala s nikým vojenskou smlouvu. Má smlouvy o strategickém partnerství, třeba s Ruskem, a je tu Šangajská organizace spolupráce. To je v podstatě jediná bezpečnostní smlouva, kterou Čína je něčím zavázaná, a to je, když bych řekl, ten prvek, je to boj proti separatismu, terorismu, ale ne proti někomu jinému. Součástí Šangajské organizace spolupráce je Indie, Pakistán a tak dále, Rusko a Čína. Že? Tam jsou společná vojenská cvičení, proto jsme mohli vidět nedávno čínské tanky na jihu Uralu, že? Ale, a ruské tanky v Číně. Že? Ale Irán není členem, je pozorovatelem. Předpokládá se, že když se podaří obnovit tu smlouvu o kontrole jaderného programu Iránu, tak se stane Irán členem Šangajské organizace spolupráce. Obdobně Afganistán je pozorovatelem nebo Mongolsko. Je to největší uskupení z hlediska lidnatosti na světě, když pominu Organizaci spojených národů, ta znamená regionální, a je to pro Čínu v podstatě jediný bezpečnostní závazek. Pokud jde o Irán, tam nevím, jak se to povine, protože během týdne by měly začít znova rozhovory. V Teheránu je momentálně šéf Mezinárodní agentury pro atomovou energii, dohadují se z kvalitněných kontrol. Jakým způsobem se ta nová smlouva bude lišit od té staré smlouvy, to si v téhle chvíli nedokážu představit, protože už ta stará smlouva byla velmi problematická. A teď nemyslím, protože by umožňovalo Iránu mít jadernou zbraň. Ona omezovala iránský mírový jaderný program. A na ten má podle smlouvy o kontrole jaderného zbrojení má Irán nárok. Nemluví o asymetrii, protože oficiální data nejsou známá, ale všichni odborníci na světě, kteří se tím živí a poctivě živí, tak vědí, že Izrael jaderné zbraně má. Má, ano, když není členem jaderného klubu. No, takže tady máme jasnou asymetrii, a to, že to dneska vychází, protože se to Západu takhle líbí, Izrael ano, Irán ne, a to neznamená, že to bude platit ještě 15 let. Jakmile poroste význam třetího světa, to je to postavené teď na rozporech mezi muslimy, že? Celé to omezování Iránu. Protože kdyby se muslimové spojili, to znamená Saudové a Iránci, tak potěž pánbu nebo Jehova Izrael. Že? No, to snad ne. No. Takže máme, Oskar, 20. hodinu. My si dáme teď 4 hodinky písniček. Vážení přátelé, vy můžete na pana profesora Krejčího posílat dotazy na SMSky na telefon 731 720 756.
a o 8:45 i do vysílání, ale já bych ještě předtím ve 8:45 se pana profesora zeptal na problém Ujgurů, protože to se tady hodně projevu, jako, probírá, tak jestli by si se, Oskare, mohl zmínit o Ujgurech potom, po přestávce, ano? Je tam kapitola v knižce o tom. Já jsem to předpokládal, já tu knižku ještě nemám, myslím, doufám, že ji budu mít. Tak, vážení přátelé, za 16:00 se budu těšit na slyšenou s vámi i s Oskarem Krejčím. Zatím na shledanou. Zatím na shledanou. Tak je po přestávce a já volám Oskara Krejčího, slyšíme se? Na pozici, na pozici. Takže ještě jednou vítej a přeji dobrý večer. Taky srdečně zdravím znova. Tak, ty jsi mě dal otázku týkající se Ujguru. Ujguru, ano, přesně tak. Takhle, v knižce jsou speciální kapitoly věnované těmhle nejožehavějším tématům. To znamená, je tam kapitola o Xinjiangu, je tam kapitola o Hongkongu a Macau, kapitola o Tibetu a speciální kapitola o Tchajvanu. Když si zaspomínám, tak ta kapitola o Ujgurech, vynechám tu historickou pasáž, tak v současné době upozorňuje na dva problémy, které mají výrazný politický charakter. První jsou to téze o genocidě Ujgurů a druhá téze o koncentrácích v Xinjiangu týkajících se Ujguru. Ano. Pokud jde o genocidu, tak to, co se mně podařilo zjistit, tak tu ideu genocidy propaguje především německý antropolog Adrian Zenz, který pracuje jakážto náhoda ve Washingtonské nadace památníku obětí komunismu. Hmm. A Zenz tu svoji tézi o genocidě spojuje s čísly, přiznám se, že ani nevím pořádně, kde je sebral, protože on to ani pořádně neuvádí, ty studie jeho tady mám, jsou volně stažitelný na internetu, tak ukazuje, jak klesá porodnost mezi Ujgury. Tak ta pokles porodnosti je zřejmý, ano, mezi Ujgury. Ale je menší než u Hanů. To je ta hlavní národnost. A ta snížení porodnosti je spojeno s novým modelem rodiny. To znamená, na ženu připadá méně dětí než dřív. Je to dáno tím, že žena má svoji vlastní kariéru, stala se vzdělanou a tak dále a tak dále. To je stejná situace, jako je v Evropě. To znamená, jakmile se dostanete pod číslo 2,11 dětí na jednu ženu, tak vám etnikum ubývá. To je problém Čechů, Slováků, celý západní Evropy. Ale i Ruska, nebo Rusů, takhle bych to řekl správně. Ještě jednu důležitou poznámku. Nesouvisí to v daném případě, pokud jde o ten pokles porodnosti u Ujgurů, s politikou jednoho dítěte, protože politika jednoho dítěte, která byla zavedena až v souvislosti s reformama a otevíráním světu, to znamená, řekněme, po roce 80, ta se netýkala národnostních menšin, týkala se jenom Hanů. To znamená, Ujguru se netýká. Kdyby tam byla nějaká genocida Ujguru, nebo kdybych měl pocit, že nějaká ta genocida tam je, tak začnu taky brojit a nadávat. To, jako, žádná genocida nespoň. Já ji tam prostě v těch číslech nevidím. To je prostě změněný model rodiny. Mimochodem je to velice zajímavý problém, protože má dojít k výraznému poklesu počtu obyvatel Číny v druhé polovině 21. století, a to o nějakých drobných 400 milionů, aby jsme si rozuměli. No, a to je čím způsobeno? Číňanů. A to je, Oskare, způsobeno tou změnou úrovně života? Ano, to je změna způsobu života.
A to znamená, v té době, v druhé polovině 21. století by měla mít Čína už dávno vyřešeny hlavní sociální problémy země, protože pořád je to rozvojovka, odstranila chudobu, ale bude mít bytovou, zdravotnickou problematiku, musí dořešit a tak dále a tak dále. A teď oni to dořešejí a začnou jim užívat obyvatele. To znamená, tady se vytváří přirozená základna pro mírovou politiku. Že když máte málo obyvatel nebo pokles obyvatel, tak nebudete expandovat. Tak je tam ale ten druhý problém, a to jsou ty, jak se říká, koncentrační tábory. Tak v Xinjiangu poté, kdy byla ta poslední velká vlna, no velká, ta vlna terorismu, která dokonce ústila i ve výbuchy v autobusech v Pekinu, tak skutečně byly zřízeny, pokud vím, v Xinjiangu pracovní tábory. A v těch oficiálních čínských dokumentech se uvádějí tři kategorie lidí, které v těch převýchovných táborech jsou. Teď nebudu ty kategorie jmenovat, ale ten základní princip je velmi problematický samozřejmě. A ono to na první pohled připomíná poválečné pracovní tábory, které nám prošel třeba čínský císař a skončil po převýchově jako poradce Všečínského shromáždění lidových zástupců. A přežil i kulturní revoluci. Takže oni to tam berou trošinku jinak, než se to bere v Evropě. Problém je v tom, že v těch převýchovných táborech po válce byli váleční zločinci, včetně toho císaře, jak jsem uvedl, to byl císař kolaborant s Japonci. Že? A tady jsou zavřený preventiv. A faktem je, že po těch zavíráních, abych tak řekl, na převýchovu se podařilo terorismus v Xinjiangu a řekněme i v tom Pekinu zastavit. A musím říct, že jsem hluboce přesvědčen, že žádný stát se nic takovým, jako jsou převýchovné tábory, příliš chlubit nemůže, ale znám jenom jednu cestu alternativní, jak bojovat s terorismem, a to předvedli Američani v Afghánistánu, v Iráku, případně na Guantanamu. A ta cesta, ta americká, se mi líbí ještě méně. Ono se taky tvrdí, že Ujgurové jsou muslimského vyznání, a tady ti naši protičínští politici tady uvádějí, a mainstream o tom píše, že Ujgurům je bráněno volné cestování mimo vyhrazené území. Oni mají vyhrazené území, kde můžou se pohybovat vevnitř, ale nemůžou si dostat se třeba na druhou stranu země. A že to je v podstatě diskriminace právě, protože jsou muslimského vyznání. Tak Ujgurové jsou od určitého času, původně nebyli samozřejmě muslimové, ale poté, zase v knižce je to popsáno do podrobnosti, po prohrané jedné bitvě se zrovna do oblasti Xinjiangu dostal a agresivní islám, jo, netolerantní islám. Ano. Existují i formy tolerantního islámu a platí ale jednoznačně, že Xinjiang byl vždycky multietnická oblast. Ano. Tam se stýkají nejrůznější kultury, nejrůznější etnika, je to průchodiště z Číny do Střední Asie, tudy vedla hedvábná stezka, ta klasická, dneska vede ta moderní. Takže tvrdit, že Xinjiang to jsou Ujgurové a všichni Ujgurové jsou radikální muslimové, je samozřejmě nesmysl. To už jsme u propagandy. Ale jak je to s cestováním Ujgurů po Číně, to samozřejmě do detailu nevím. Pravděpodobně některá část těch podezřelých cestovat nemůže. To je součást boje proti terorismu, ale to se jenom dohaduji. To neumím říct. Do takových podrobností jsem přitom nešel. Problém je v tom, že v zahraničí, tak jak to bývá, v zahraničí západním bylo vytvořeno několik center
center za osvobození Santiago, některá vznikla přímo v kongresu USA, to jsou ty nejrůznější skupinky, které se scházejí disidentů a jsou intenzivně podporováni třeba u nás nějakým pražským magistrátem. Ale s tím se musí počítat, myslet si, že pomocí těch lidí se rozvrátí Čínská lidová republika, to je podle mého názoru strašně naivní. Jo. Ta historie Xinjiangu je mnohem složitější, tam ty problémy jsou po staletí a lidé se s nimi naučili žít. Řekl bych, že momentálně těch problémů mají nejméně. Nikdy si nežili v Xinjiangu tak dobře, jako se žijí dneska. Samozřejmě můžeš si k tomu představit jiný typ individuální svobody, ale pak musíš zase odečíst ten sociální pokrok. Další takové, řekl bych, neuralgické místo v čínské politice, tak je Tchaj-wan. Jak to vlastně s tím Tchaj-wanem je? Tady současní politici, máme tady Tchaj-wan se vystrčila, který si zahrál na Johna Fitzgeralda Kennedyho, ich bin ein Berliner, ale on naprosto nechápal ty souvislosti. Takže jak ty vidíš, v podstatě OSN jasně uznalo jednotnou pevninskou Čínu, včetně Tchaj-wanu. Tak jak to je s tím Tchaj-wanem? Tak, teď jsem, jak se zeptal, tak jsem si rychle skočil na internet a zrovna teď koukám, v Parlamentních listech vyšla ukázka z té mé knížky, je tam část té kapitoly týkající se Tchaj-wanu. No, takže kdo se chce podívat, může se mrknout na Parlamentní listy, je to výtah, ale jenom jako je popisný výtah z té geopolitiky Číny. Proč teďkom? Protože máme 50. výročí takzvané ping-pongové diplomacie a zrovna teďkom probíhá v Houstonu mistrovství světa ve stolním tenisu a ty tenisti tam hezkým způsobem připomněli toto 50. výročí pingpongové diplomacie, kdy proti sobě hrály smíšené dvouhry, přičemž ty smíšené dvouhry byly dvojnásobně smíšené, to znamená Američan s Číňankou na jedné straně a Američanka s Číňanem na druhé straně stolu. Takže to bylo velice příjemné. Ta pingpongová diplomacie, to bylo první průlom ve stazích mezi Čínou a Spojenými státy po roce 1949, kdy vznikla Čínská lidová republika. Poté následovala návštěva poradce pro otázky národní bezpečnosti Henryho Kissingera, příjezd Richarda Nixona, to bude příští rok 50 let, a podepsání slavného šangajského komuniké, ve kterém Spojené státy jednoznačně potvrdili, že Čína je singular, jak řekl Kissinger, to znamená, Čína je jenom jedna a centrum je v Pekinu. Jak se to rozštěpila Čína? Přemýšlím, protože ono to vlastně přinejmenším po druhý, ono to víckrát, ale v té moderní době dvakrát. Japonsko-čínská válka na konci 19. století skončila tím, že Japonci obsadili a kolonizovali Koreu a utrhli si Tchaj-wan. Takže Tchaj-wan byl až do konce druhé světové války, součástí kolonií Japonska. Obdobně odtrhli Američani část Korejského polostrova a Tchaj-wan od Číny. Jak se to stalo? Občanská válka končila v 50. roce a tehdy vlastně, když to vezmeme, rolnická čínská lidová osvobozenská armáda zahnala Čang Kajška na ostrovy. A neměla zkušenosti ve výsadkových operacích námořních a
provedla tu výsadkovou operaci na Hanjianu, to je ten jižní ostrov velký u Číny, a ta operace byla velice složitá a velice úspěšná pro novou vládu v Pekinu. Na spadnutí byla teda operace směřující na Tchaj-wan, aby uzavřela 20-letou občanskou válku, nebo ještě delší, podle toho, jak ji počítáte, ty fáze občanské války. Jenže mezi tím propukla korejská válka a Američané, kteří do té doby pokládali Tchaj-wan za relativně bezvýznamné území, najednou objevili, že Tchaj-wan je pro ně strategicky nenahraditelná zóna. Vplula 7. flotila do Tchaj-wanského průlivu a od té doby hlídá tuto oblast, aby občanská válka nemohla skončit. Jak jsem řekl, Kissinger a Nixon uznali politiku jedné Číny, ale v závaznosti na to bylo přijata celá řada dokumentů, které rozmělňují tento princip. Místo diplomatických styků byly navázány zastupitelské kulturní vztahy. A Američané samozřejmě, jak se sluší a patří, na Tchaj-wan prodávají dále zbraně. Takže v tom výseku, který vyšel dneska v parlamentních listech, je ta chronologie popsána, včetně těch, řekněme, bodů, které stanoví výjimky z toho principu Nová Čína, což praktikují Američani. Ale jestli jste sledovali ten summit Xi Jinping s Joe Bidenem, tak Biden potvrdil věrnost politice jedné Číny. Ano. Tady se taky hovoří o tom, že Čína připravuje násilné v podstatě převzetí správy Tchaj-wanu. A hovoří se o vpádu vojenském. Jak to vidíš ty? Takhle, ta situace kolem Tchaj-wanu se v posledních letech mění. Aby bylo jasné, princip jedné Číny drželi velice pevně potomci Chiang Kai-ška Kuomintang. Chiang Kai-šek sám samozřejmě držel politiku jedné Číny, a ta politika vedla nakonec k tomu, že když se otopil ten pocit z války, že, tak ty Kuomintangové začaly po tom 80. 90. roce minulého století začaly koketovat a začaly se ty vztahy vylepšovat. Takže to směřovalo k řešení jedna země, dva systémy, a to se samozřejmě někomu u velkého bratra nelíbilo. Takže začala intenzivní podpora separatistických sil, to znamená lidí žijících na Tchaj-wanu, kteří byli ochotni rezignovat na princip jedna Čína. Ano? A začali pěstovat takzvaný nacionalismus tchajvanský, což je samozřejmě nesmysl, protože to je většinová populace na Tchaj-wanu je mimo jiné díky těm, že tam utekla spousta lidí z Kuomintangu, armády i civilních. Ten Tchaj-wan je etnicky především Hanové, že? A další čínské menšiny. Takže ale to pěstování separatismu je velice intenzivní a podporované zvenku, takže ústí to v bourání soch Chiang Kai-ška, výměnu pasu, takže už se neříká Čínská republika, že, a mluví se o Tchaj-wanu jako takovém. No, je toho hodně, co ta současná vláda dělá. Všimněte si, že ty bouře v Hongkongu, které byly před... To bylo loni, že jo? Ano. Byli v předvečer voleb na Tchaj-wanu, prezidentských voleb, a ten humbuk kolem těch bouří v Hongkongu
vedl k tomu, že vyhráli ty prezidentské volby separatisté. Nebo separatistická prezidentka, ona to neříká natvrdo, ale rozhodně nezdílí ten princip jedna Čína, dva systémy. A také, jakmile ty volby na Tchajvanu skončily, skončily i bouře na Hongkongu. A myslíš si, že opravdu se stane, že ten Tchaj-wan se stane nedílnou součástí pevninské Číny? Anebo tam... Já jsem v té knižce tu kapitolu o Tchaj-wanu uzavírám tabulkou o zahraničním obchodu nebo zahraničním obchodu Tchaj-wanu se zahraničím. Ano? Mm-hmm. A z té tabulky jasně vyplývá, že zdaleka největším obchodním partnerem Tchaj-wanu je kontinentální Čína. No, kam se hrabou Spojené státy. To znamená, ta gravitační síla Číny narůstá a je jenom otázka času, kdy se stane Tchaj-wan znova součástí Čín, tak on je součástí Číny v pravém slova smyslu, akorát, že je odtržený od hlavního města, od vlasti. Že? Takže tohle je jenom otázka času. Naopak, Čína potřebuje pro tohleto, řekněme, neválečné spojení maximální klid. Ten, kdo zbrojí a škrábe, to už ani není okupávání, ale škrábe na kotnicích Čínu, to tím, že vykřikuje, já jsem Tchajvanec, tak to jsou ti lidi, kteří se snaží vytvořit špatné podmínky pro mírové vyřešení toho, té otázky Tchajvanu. A když ustanou, nebo kdyby ustali aspoň na chvilku tyhle ty rozvracečské aktivity, tak ta gravitace Číny Tchaj-wan přitáhne. Tak se to objeví nový model, to jedna země, dva systémy, s největší pravděpodobností kreslím hypotézu. A, což by znamenalo, že by se spousta lidí hádalo, co je důležitější, jestli to ta první část jedna země, anebo ta druhá část dva systémy, ale dalo by se to řešit bez války. Bez války. Existuje to... zákon o Tchaj-wanu, který přijal Čínská lidová republika poměrně nedávno, který je zaměřený proti separatistům a ten zákon jasně říká, že síla se použije tehdy, když se Tchaj-wan odtrhne, nebo když se začnou ty síly usvící odtržení a tam Tchaj-wanu budou získávat převahu. Co to znamená, to popravdě řečeno příliš nevím, protože zatím mají převahu separatisti, ale nechme tomu volný průběh. Jsem přesvědčen, že když do toho nebudou vkládat anglosaské země své vlastní sobecké zájmy, protičínské zájmy, že ty spory mezi Tchaj-wanem a kontinentální Čínou nebo pevninskou Čínou se urovnají mírovými prostředky. Tak tady mám na to dotaz od posluchače Milana. Přesně reagoval na to, co jsi říkal a ptá se, jestli máš nějaké informace o náladě lidí na Tchaj-wanu, jestli je to vůbec zajímá a jestli jsou spíš proto, aby byli součástí Velké Číny anebo separatisté. Tak jaký tam ten většinový názor na tom Tchaj-wanu je? Tak začán Kajška trval po desetiletí na Tchaj-wanu výjimečný stav, to byl nedemokratický, radikální pravicový režim. Mm-hmm. Takže ta výchova, abych tak řekl, lidí na Tchaj-wanu probíhala tímto způsobem, byly tam popravy, v té knižce to popsané. Mm-hmm. Máme v podstatě jedinou informaci, nebo základní informaci, to jsem řekl správně, základní informací o stavu veřejného mínění jsou samozřejmě volby. Kdybych měl nějakým způsobem charakterizovat tu proměnu vztahu
mezi komunisty a komintanci. Řekl bych, že ty potomci vojáků, kteří proti sobě bojovali, dneska víc vnímají ten problém takzvaného století ponížení z hlediska mezinárodního než vnitrostátního. Co tím chci říct? Jsou si vědomi toho, co zahraniční imperiální mocnosti, to se nedá říct jinak, to není žádná pomluva, to je prostě charakteristika imperiální mocnosti v Číně napáchaly. A tohle je spojuje. Tohle je spojuje a spojuje to podle mého názoru čím dál tím víc a proto také tolik snahy odstavit Kuomintang od vedení Tchaj-wanu. Ta proměna je na první pohled patrná. Tak mám tady další dotaz. No, dobrý den, pane profesore, mám dotaz. Jak to vypadá s čínskými investicemi v Africe? S pozdravem Mirek se ptá. Takhle, čísla z hlavy nevím, ale jsou neuvěřitelné. Jsou obrovské. Ještě tak před 5 lety se snažili proti těmto investicím vést kampaně nejrůznější představitele i Evropské unie, i Českého ministerstva zahraničních věcí, o Američanech nemluvě, ale marná sláva, nikdo nemá dneska k dispozici tolik pracovních sil a tolik financí a tolik volných kapacit, jako Čína. Investice jsou součástí toho velkého projektu Xi Jinpinga nové hedvábné stezky a Afrika je součástí tohoto projektu. A ty investice jdou klasicky do infrastruktury, železnice, silnice, do surovin, kde samozřejmě značnou část těch surovin se vozí do Číny. Obrovská byla i, nebo je pomoc Číny v Africe v dodávkách vakcíny proti covidu. Takže ty vztahy se vylepšují. Čína teď oznámila, já nevím, jestli jste to zaznamenali, že končí investice v zahraničí do produkce těžby uhlí, takže tam dochází k restrukturalizaci těch investic, ale jsou ty investice velice masivní. Tam, jakmile se ale někde Číňani jakž tak uchytí ekonomicky, tak jaká to náhoda, se tam objeví separatistické skupiny a už se tam válčí. Teď máme velké problémy v Sudánu a v Etiopii, že to znamená celý ten africký roh se dostává znova do pohybu a v Džibuti, jak asi víte, je jediná zahraniční vojenská základna a Čínské lidové republiky. Ano, ano. Je tam ale i americká v téže zemi, vojenská základna britská, francouzi jsou tam, myslím, taky. Což je konec té ropné trasy z Džibuti, západní konec té ropné trasy z Blízkého východu do Číny. Že? Takže ta snaha Číny mít přehled o této trase je patrná i na této základně. Ale dlužno říct, že čínské námořnictvo pomáhalo evakuaci lidí při vypuknutí té poslední fáze války v Jemenu. To čínské námořnictvo provedlo brilantní operaci při stahování čínských dělníků a inženýrů z Libie, když Západ začal Libii bombardovat. Takže zatím odvádějí a bojují, samozřejmě Džibuti je důležité, tam se v té oblasti velká aktivita pirátů, to znamená ty čínské lodě tam působí v těch mezinárodních skupinách kontroly svobody plavby, takže zatím se na ně nikdo nemůže stěžovat. Tak máme tady telefonát, takže dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy. Já vás moc zdravím, pane Kapele, i moc zdravím vašeho hosta, výborný pořad. A chtěl bych se zeptat pana hosta, jestli by mohl něco říct, jak vidí teďka za 4 měsíce, že se mají konat ve Francii prezidentské volby. Tak jak vidí šance
Marine vlastně Le Pen versus Emmanuel Macron. Po případě tak já myslím, že se objevil ještě jeden takový poměrně silný kandidát, který by mohl v případě i Le Penové jako konkurovat. Takže by se už zeptat na jeho názor, jak vidí případné výsledky těch voleb. Děkuji moc a přeju hezký večer. Díky. Naschledanou. Nejsem odborník na Francii, ale tak, jak to vidím, tak se daří té skupině kolem Macrona a rozdělit protivníka. Ano, to znamená, máme tu najednou dva, řekněme, pravicové podpolistické kandidáty s obdobnou prestiží a proti ním bude stát, řekněme, ročildovský Macron, který bude mít dostatek peněz i mediální podporu. Zatím to vypadá, že by Macron měl prohrát, ale ten start z druhé nebo třetí pozice bývá často výhodnější. Když neudělá hrubou chybu Macron, tak by měl znova vyhrát. Tak on tam hodně teď získává právě ten, on to je publicista, nějaký novinář, já Zamour, nebo jak se jmenuje, já si to nenapsal, který získává víc a víc v podstatě pro svoje nekompromisní postoje a dokonce francouzský tisk psal, že Marine Le Pen se spíš teď tlačí do středu, než z té krajní pravice. No takhle, Francie, to jsou divoké volby, že není kouře bez ohně. To je, vzpomeňte si na ty poslední prezidentské volby, socialistický kandidát najednou byl v New Yorku přistižený s nějakou dívkou lepších. Ano. A skončil. Začíná mít obavu, že to rozštěpení a antimakronovské opozice a bude mít podobnou koncovku. Tak další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové, tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím skvělého hosta a pana Kapala, jako vždycky. A chtěl jsem se zeptat jako odborníka, pana Krejčího, profesora, jaký velký vliv má bankovní rod Li na politiku v Číně. Ano, jako, dobrá otázka. Zasadní, nebo tak. Tak by se tak chtěl zeptat a jinak děkuju a budu poslouchat. Díky. A včera jsem vám, ještě pane Kapale, včera jsem vám poslal SMS, MMSku, jestli můžete se na ní podívat, jestli jste jenom viděl na studijní telefon večer po debate. Jo, mějte se pěkně a dobrou noc. Dobrou noc. Krásně. Naschle. Takhle, konkrétně toto rodinu nemůžu říct, ale platí obecně, že ten obrovský růst ekonomický Číny je spojen se specifickou vnitřní hospodářskou politikou, která vedla k sociální diferenciaci. Ten boj proti sociální diferenciaci, která samozřejmě může vyústit v sociální katastrofu nebo sociálně politickou katastrofu, jak už to bylo v dějinách Číny mnohokrát, snad v žádném státě to nebylo tak často, tak ta sociální diferenciace je samozřejmě v rozporu se socialistickým ideálem. To čínské vedení si je toho plně vědomo a postupuje vlastně dvojím způsobem. Zaútočilo na ty skupiny, které jsou nejchudší a podařilo se zlikvidovat extrémní chudobu. Zase opakuju, to není výsledek nějaké charity, nějakých zvýšených důchodů nebo něčeho takového. To bylo vytvoření pracovních příležitostí, přetváření celých regionů tak, aby dostali jinou sociálně ekonomickou charakteristiku, to znamená třeba zemědělci se mění na turistická centra a tak dále. A tam, kde to nešlo, tak bylo velké přesidlování lidí. Takže podařilo se zlikvidovat extrémní chudobu a je určitá vysoká pravděpodobnost, že se bude zlepšovat to postavení těch nejchudších vrstev pořád. Druhý směr je útok na tu špičku, já říkám slovo útok, ale ono to kus pravdy na tom je. Začalo to tím bojem proti korupci, který smetl celou řadu i vysokých stranických a státních funkcionářů a v poslední době je to politika sdíleného bohatství, to znamená ti, kteří
se stali milionáři a miliardáři v posledních letech nebo v letech reformy, musí víc přispívat na sociální rozvoj těch skupin slabších. To je politika, která je relativně nová, v knize není ještě popsaná. A sám jsem zvědavý, jak se jim to bude dařit, a je to nesmírně důležité samozřejmě, protože nespravedlivé rozdělení národního bohatství, které vzniklo prací, to je sebevražda socialismu. Já myslím, že to čínští komunisté dobře vědí. Takže bude velmi zajímavé sledovat, jak se tahleta snaha o sdílené bohatství bude a dařit. Další dotaz. Je to celá originální, nikdy je, je to originální. Další dotaz. Dobrý den, pánové. Pane profesore, jak vidíte problém Tibetu? Tady u nás se věší tibetské vlaječky, přivítává se Dalaj Lama, pan Kalousek ještě jako politik účinný v službě zastavoval letadlo. Jak vy vidíte problém Tibetu? Mají tam opravdu lidi dojem, že by chtěli se odtrhnout od Číny, anebo jsou spokojeni? Ptá se posluchačka Jarmila. Takže Tibet je buddhistická oblast Číny, výrazně buddhistická. Zase, když tohle to řekne, tak se řekne, jako by se řeklo, že tím pádem je Tibet něco jiného než Čína. Takže zaprvé, do Tibetu se dostal buddhismus z Číny. Jeden z těch tibetských vladařů, který útočil na hlavní město Číny, jednou se mu dokonce to podařilo obsadit hlavní město, tak když byl zahnán, tak nebyla proti němu poslána trestná výprava, ale byla mu poslána císařská neteř, která přišla s velkým doprovodem, a ona byla aktivní buddhistka. Tak potom si vzal ještě jednu nepálskou ženu, ten vladař tibetský, a ta byla taky buddhistka, takže takhle se dostal do Tibetu buddhismus. Po staletí byla Tibet součástí Číny a zase se odtrhával. Vždycky byly v Tibetu skupiny, které byly propekingské, nebo propekingské, pročínské a protičínské. A to platí i samozřejmě o Tibetu po roce 49 nebo po roce 50 přesně. Když Čínská lidová osvobozenecká armáda zaútočila na Tibet, nebo obnovovala připojení Tibetu k Číně, Tibet byl odtržen Brity, no, v době revoluce v Číně, tak proti Čínské lidové osvobozenecké armádě stála vojska tibetská. Ten velitel tibetských vojsk potom podepsal smír s Pekinem a až do konce života patřil k vedoucím funkcionářům Čínské lidové republiky. Právě tak jako Dalaj Lama, který byl malý dítě v tom roce 50, že relativně malý dítě, v roce 50 stal se také poradcem Čínského shromáždění lidových zástupců. Ovšem ta politika, aspoň já si myslím, ta politika Pekinu vůči Tibetu byla tehda mírně řečeno, velmi mírně řečeno neohrabaná. Je to zase, představte si Čínu začátkem 50. let, ty stranické a státní kádry, to byly původně vojáci, že? To byli partizáni, bojovníci proti Čankaškovi. Čankašek vždycky pokládal Tibet za součást Číny, právě takový jako Sun Yat-sen. To není žádná pochyb. Když přišli tyhleti nový kádry do Tibetu, jo, z revoluční armády, tak pro ně byla základní úkoly. Co? Musí všichni být gramotní, jo, a půda se musí rozdělit a mezi lid. Takže začali dělit půdu klášterní a dělali to v zemi, která snad jak jediná na světě neměla nikdy rolnické povstání. Jo. Zatímco Čína má
plné dějiny rolnický povstání. Takže ty rolníci na to nebyli nějak zvlášť připraveni. Vzdělanost. No kde vezmeš učitele v Tibetu? No tak vyhnali buddhistické mnichy, udělali z nich učitele ve venkovských školách, no a samozřejmě ty buddhističtí mniši neučili marxismu, že? Ty byli plní nenávisti k novému režimu. Pokud vím, tak i Čeonlaj, i Mao Tse-tung se velmi zlobili nad tím radikalismem, který mimochodem vedl k tomu i, že někteří ze zakladatelů komunistické strany Tibeta skončili ve vězení. Takže nakonec to skončilo velkým povstáním a Dalaj Lama, do té doby vysoký funkcionář v Pekinu, mimo jiné teda, jo, to byla taková čestná funkce, spíš buďme si upřímný, a utekl do Indie a od té doby pěstuje protičínskou politiku, která má ovšem úplně jinou podobu, než si řada lidí tady myslí, protože Dalaj Lama neusiluje o odtržení, ale mluví o větší autonomii, než má. Tím myslí asi vládu buddhistických mníchů. Ne, v poslední době mluví o republikánském zřízení a dokonce jsem zaznamenal dva jeho projevy, prohlásil, že je marxista dokonce víc než ti, co vládnou v Pekinu. Takže on je trošenku jiný, než říká západní propaganda. Je obrovská škoda, že se nechal zatáhnout do těch nejrůznějších aktivit pro vládu v exilu. No, asi se domů nevrátí. No. Asi ne. Tak máme tady další dotaz. A ještě jednu poznámku. Mm-hmm. Podívejte se, v knížce je mapa Tibetu trošinku jinak udělaná. Ona je to střecha světa v tom pravém slova smyslu. Tam pramení v Tibetu, pramení žlutá řeka Huangke, Yangtze Tiang, dlouhá řeka, ale i Mekong a ústřední, každá velká země má nějakou osu vodní, že tak v Tibetu je to Brahmaputra. To znamená, takovou tu oblast geopoliticky významnou, tu si nenechá vzít žádný silný, zdravý stát. Takže zapomeňte na to, že by se podařilo Tibet odtrhnout od Číny a těm, kteří vyvěšují tibetské vlajky, no budiš, máte sympatie k separatistům. Vyvěšte někdy také vlajky Havaje. To byl kdysi svobodný stát, který obsadili Američané. Tak tady mám další dotaz. Dobrý večer. Proč není v Africe covid? Nejsou tam peníze? Ptá se posluchač Pavel. Obávám se, že tam nejsou čísla. Já si myslím, že to tam nikdo netestuje, že jo, ani? No, že to nezvládají na testy. Jsou některé země, když se díváte třeba na čínskou televizi, která je tady u nás dostupná, tak vidíte, jak do Afriky vozí Číňané vakcíny. Myslím si, že i Američané vozí do Afriky vakcíny. Takže určitě to nedělají, protože jí mají nabitek těch vakcín. Tak je to pravda, že tam ty čísla chybí, tam opravdu je známo, no, že oni tam... Statistické pokrytí není tak čisté, jako, no, podívejte se, jak vypadají čísla na Slovensku, jak vypadají u nás, jak se ty čísla vytvářejí. Ono tam taky je známo, že oni ti Afričané mají v podstatě nenávist k takzvaným bílým lékařům, protože oni v minulosti přivezli hodně špatného, zlého. Podívejme se třeba na firmu Pfizer, která tam poslala nějaké dětské vakcíny, dětské očkování a ty děti z nich se staly opravdu nešťastníci, takže ten Pfizer dostal největší pokutu v historii vůbec WHO. Jo, to ani nevím. Ano, bylo to asi 1,5, nebo já nevím, co na to jí přesně sekundová, kolik miliard dolarů musel za to zaplatit, jo. Takže oni tam, ti Afričani, mají v podstatě takovou nedůvěru k těm bílým doktorům. A proto ani nechtějí chodit. Jo, hlavně, já nevím, třeba Číňani postavili fabriku na výrobu vakcíny v Egyptě, jo, takže oni už dneska to nejsou jenom
importované vakcíny, jsou to domácí africké, takže rozjíždí se ten boj proti covidu i v Africe, ale musel bych se podívat do statistik, nevěnoval jsem se tomu. To no, taky Egypt je v podstatě, řekl bych, naprosto v jiné situaci, jiná liga, než je třeba rovníková Afrika, že jo? No, to máš pravdu samozřejmě. Takže tam. Takže, Oskare, uteklo to jako voda. Já se omlouvám posluchačům, že jsme nestihli všechny odpovědi nebo otázky, protože s Oskarem to uteče vždycky jako voda. Je to velmi zajímavé, takže děkuji, že jsi si na nás udělal čas a já se zase za nějaký čas ozvu a budu tě otravovat, aby si strávil 2 hodinky večera se Svobodným rádiem a s jeho posluchači, ano? Tak mně se to taky líbilo, bylo to příjemné, takže děkuji za moderátora i za posluchače. Takže já ti přeju, samozřejmě já zavolám a ještě se domluvíme, já tu knížku chci taky mít. Aby posluchači věděli, tak už jsem jí slíbil. Ano. Takže ještě se domluvíme. Takže pozdravuji ženu a přeju už teďka dobrou noc. Taky pozdravuji. Dobrou noc všem. Tak vážení přátelé, to bylo povídání s profesorem Oskarem Krejčím. Já teď předám vysílání další stanici, dalšímu studiu Svobodného rádia. A ode mě už to je také všechno. Přeju dobrou noc. A zítra si poslechněte o 19 hodin co nového ve sněmovně, protože by tady měl být, pokud se nemýlím a hned to zjistím úplně přesně, měl by tady být totiž Radek Koten, se kterým stejně jako se všemi poslanci SPD zametli a jak to říkali už poslanci ANO, zkrátka tato koalice se nechová vůbec demokraticky, ale válcuje tu opozici díky svým 108 mandátům. Takže zítra od 19 tady bude Radek Koten. Ode mě je to všechno, přeji dobrou noc.